Do Vítonice sjeli mladí hasiči, aby se zúčastnili hasičské soutěže. Vše započalo slavnostním nástupem. Je to 22. ročník soutěže mladých hasičů o putovní pohár starostky paní starostky obce Vítonice. Dostavilo se celkem 24 družstev, které byly rozděleny do dvou kategorií. Mladší je kategorie 11 do 11 a potom 11 až 15, kategorie starší. Soutěžili v požárním útoku. Je to požární útok podle pravidel středomoravského poháru mládeže, vychází to z pravidel Plamen, který je hra Plamen pro mladé hasiče a je to středomoravský pohár mládeže. K vidění byli opravdu hasiči, kteří jsou teprve na začátku a mnoho věcí se ještě učí. Viděli jsme, že tady jsou děti, které jsou tak malé, že nedostanou vůbec do kádě, takže to jsou ti nejmladší, to jsou nějaké členové, některé přípravky, kteří jsou třeba od těch 6 let, od 7 let. Stává se, že míváme malé děti, když se jich ptáme na nějakou otázku a ona řekne, ale já ještě neumím číst. Takže to je tak, že od těch úplně nejmenších až do těch 15 let. Za každým družstvem stojí mnoho práce jejich vedoucího, který je na tyto soutěže připravuje. Organizátoři se snažili, aby bylo opravdu o co soutěžit. Tak teda tady nejdou z našeho týmu, tak je tady Kristýna Nováková a ta už tady je fakt dlouho a od malička a jinak jsme tady většinou okolo těch 2 let, 3. Velkou konkurenci si myslím, že máme tady silné týmy, ale nemyslím si, že jsme se zúčastnili nejhůře. Tak připravovali jsme se každý pátek a já bych teda náš výkon zhodnotila tak, že jsme se všichni strašně snažili a myslím si, že jsme měli dobrý čas. Takže my jsme vlastně 7členný tým a trénujeme jednou za týden, každou středu a sejde se nás všech 7 do týmu a trénujeme 2 hodiny. Tak 2 holky dělají proud, stříkají, jeden člověk dělá rozdělováč, pak 2 lidi dělají koš a jeden dělá stroj. A Bčka ještě dělá jeden. Dobře se nám soutěžilo. Dobrý. Trošku nervy byly, ale bylo to dobrý. No tak zatím jsme 3. a budeme doufat, že budeme 3. a že nás zatím ještě nikdo nepředběhne. Ve Vítonicích má kategorie těch nejmenších dlouhou tradici. Všichni si cení toho, že se zde hasičský sport dědí z generace na generaci. Místní tým si nakonec vybojoval 7. místo. V mladší kategorii se z 3. příčky radovala Rusava, 2. Lhota a 1. místo obsadila Racková. V kategorii starších žáků pak na 3. pozici dosáhl Rychlov, 2. Rusava a 1. místo opět jako v mladší kategorii získala Racková. Rozdány byly také individuální medaile za nejrychlejší sestříknutí terče. Z Vítonic Markéta Plačková.